Tísňová linka, hovořte prosím. Tísňové volání je jeden ze základních způsobů ohlášení mimořádné události a vyžádání pomoci složek integrovaného záchranného systému. Je bezplatné, funguje non-stop a téměř na celém území státu. V případě nouze je důležité vytočit to správné číslo, kde vás operátor vyslechne a vyšle pomoc. V České republice je pro tuto službu vyhrazeno několik speciálních linek. Policie České republiky je dostupná na čísle 158. Občané na linku 158 volat v případech, kdy se cítí nějakým způsobem ohrožení, buď na životě nebo zdraví, zda jsou svědky protiprávního jednání, ať je to trestný čin, anebo dopravní nehoda. A je třeba upozornit, že zneužití tísňové linky je trestné. Na operační středisko Hasičského záchranného sboru se dovoláte přes linky 150 a 112. Tisňová linka 150 slouží k oznámení událostí určené pro Hasičský záchranný sbor. Mezi tyto události patří mimo jiné požár, záchrana osob a zvířat, únik nebezpečných látek či různé druhy technických pomocí. Volání na tisňovou linku 112 doporučují v případě událostí, u kterých je nutný zásah dvou a více složek integrovaného záchranného systému. Dále pak v případě, kdy si oznamovatel není jistý, na jakou se složek se obrátit, či pokud se jedná o cizojazyčný hovor. Dnešní doba svou přináší i různé způsoby, jak se dovolat pomoci. Pro sluchově postižené občany eviduje Hasičský záchranný sbor databázi, do ní se mohou právě tito občané zaregistrovat a formou SMS zpráv pak následně v případě nouze kontaktovat operační středisko. Mezi specifické hovory patří rovněž hovory cizojazyčné, a to i v rámci přeshraniční spolupráce. Pro tyto případy je vždy alespoň jeden sloužící operační technik vybaven jazykovou znalostí. Situace, které vyžadují zásah zdravotnické záchranné služby, se oznamují na čísle 155. Zdravotnickou záchrannou službu je nutné kontaktovat při náhle či nečekané změně zdravotního stavu, při akutních úrazech, zejména při dopravních nehodách, poruchy vědomí, dechové potíže či neurologických potížích, případně při jakékoliv nejistotě, kdy operátoři získají potřebné informace od volajícího. Zdravotnickou záchrannou službu se kontaktovat přes tisňovou linku 155 nebo přes mobilní aplikaci Záchranka. Ta slouží ke kontaktování linky 155 a díky moderním technologiím dochází k přesné lokaci pacienta a k odeslání základních údajů o jeho zdravotním stavu. Zavolat v případě nouze na správné číslo je stejně důležité, jako znát zásady při volání na tísňovou linku. Operátora zajímá, co se stalo, včetně rozsahu, vaše jméno a číslo telefonu, ze kterého voláte, a přesné místo události. Pokud se nacházíte například na sídlišti, bude to název ulice nebo číselné označení domu. Na dálnici se k určení polohy používají údaje z takzvaných kilometrovníků a na železničním přejezdu slouží k lokaci volajícího označení, které tvoří písmeno P a několik čísel. We'll be right back.